Čau, takže já vás vítám u tohoto videa. Toto video je zase po nějaké té dlouhé době. Vím, je tam jenom jedno video, takže po dlouhé době. A máme tady tak to nebo to a bude to vlastně takový vánoční video. Takže ve středu jsou Vánoce, takže tímhle bych vám chtěla popřát veselý Vánoce. Mám co to čepičku, kterou jsem teďka sehnala, nový náramek. Slzy, ale to se nebudu vychlobat nic. A budu tady pít z nového hrníčku. Takže jdeme na to. Sukně nebo šaty? Jelikož žádné sukně nemám, tak šaty. Pomeranč nebo mandarinka? Mandarinka. Protože pomeranč jako je takový prostě, že když do něho kousnete, tak vám to tady stíká ta šťáva po celé ruce. Ale když sníte mandarinku, tak jako to máte všechno v puse, že jo? Pak je tady další. Bílá čokoláda nebo hnědá čokoláda? Hnědá. No tak pokud je to jakože v kelímku ta horká, tak bílá, ale pokud je to ta jakože normální, tak hnědá. Já jsem to ale člověk. Takže další. Kočka nebo pes? Pes. Máme doma pejsánka. Mia. Máme prostě milý hovanský psík, najděte si to na Google. Deka nebo polštář? OK. Takže deka nebo polštář. Kdybych měla polštář, tak mi bude sice zima, ale aspoň budu mít něco pod hlavou. Ale kdybych měla deku, tak si strčím jako něco takhle jakože ruku pod hlavu a budu mít polštář, takže deku. Jméno nebo příjmení? Jméno. Nebo no vlastně asi 3 lidem říkám příjmení, jinak všemu říkám jménem. Kdyby neexistovalo jméno, to by bylo divný. Hej ty člověče, hej ty. Když už to jde debilní, radši pokračujeme. Srdce nebo duše? Ale toto je ale k zamyšlení. Kdybychom neměli srdce, tak ale budeme mít duši, ale nebudeme žít, protože nemáme srdce. Ale když máme srdce, ale nemáme duši, tak nebudeme taky žít, protože nemáme duši. Takže oboje. I když to nejde, ale oboje. A kdyby si fakt měla vybrat, tak srdce. Ne duši. Ne duše, to jsem celá já. Takže duši moje. A máme tady poslední. Smrt nebo život? Ale někdy je pravda, že bych radši tu smrt. Teďka momentálně si myslím, že život. Protože budou Vánoce. OK, takže to byla úplně poslední, takže já vám moc děkuju, že jste si hlédli toto video, dejte like, odběr, koment, moc mě to potěší a podpoří v dalším videu. Takže já se s váma loučím, mějte se pěkně, oslavte hezky Vánoce, určitě bude ještě nějaký video před Vánocema. A já se s váma loučím a čusák!